Takže ahoj, já jsem Ida, je mi 17 let a chodím na střední odbornou školu Šturzovu v Olomouci. Studuju obor gastronomie už třetím rokem. V říjnu minulého roku jsme odletěli na Kypr, konkrétně do města Larnaka, což je takové přímořské město. A dělali jsme vlastně v jednom hotelu v Sanomolu. Já jsem teda z oboru gastronomie, což je kuchař číšník. Byli jsme tam převážně jako ti číšníci, takže když byla nějaká akce, tak jsme roznášeli drinky, jídlo, potom jsme samozřejmě sklízeli, chystali ty akce a takhle. Rozhodně jsem si procvičila angličtinu, potom samozřejmě poznáte ty lidi, kteří tam jsou, a na tom Kypru jsou ti lidi fakt takový přátelští, že když jsme nevěděli, tak jsme se zeptali, úplně v pohodě nám odpověděli, pomohli nám. Dole na baru, tak jeden se rovnou nabídl, že nám ukáže, jak dělá drinky, jak dělá tu kyperskou kávu, takže úplně super.